Ahojky, vítejte u nového vlogu. Dneska už je 23. prosince, takže zítra je Štědrý den. No a tak jsem si řekla, že vám něco natočím, protože jsme se hodně dlouho neviděli. No, jsem taková rozčepejřená, protože mám účes starý 3 dny, ale drží to, takže si to zatím takhle nechám. Nebo si to možná dneska přepletla, to ještě uvidím. A teďka je ráno teda a já jsem akorát namočila granulky. No a teďka jdeme s Míkou si dát ranní trénink, protože jsem se rozhodla, že prostě se naučíme aport. Chci, aby se teďka naučila ke mně pořádně, sedí lehni, to už jak by umí. Akorát to lehni ve všech situacích bych úplně jako bych chtěla doladit. Takže sedí lehni ke mně, k noze a aport. Proč přesně tyhle? Protože já jsem se rozhodla, že po novém roce si dáme u jedné paní skupinové lekce, protože přesně v těch povelech, to aport vůbec neumíme, jo? To právě chci teďka naučit trošku. No a tak jsem se rozhodla, že chci jít k jedné paní, která to všechno dopiluje s náma. 10 lekcí by to mělo být za 2,5 tisíce. Takže jsem se rozhodla, že bych to chtěla s ní jít a všechno to dopilovat. Myslím si, že to převolání je fakt hodně důležitý. A já teďka ani navíc jsem jí poslední půl měsíce nepouštím vůbec. Běhá na stopovačce. A to na stopovačce jakoby máme 15 metrů, tak jsem brala na začátku, ale teďka vlastně 10 metrů. Aby se to naučila nejdřív na kratší vzdálenosti a potom to můžeme prodloužit. Zatím tu stopovačku nosím v ruce, aby se to nemělo. Na druhou stranu já chci se jí naučit, aby byla na ty určité vzdálenosti. No takže zatím to nějak probíhá takhle. No a co se týče toho aportu, tak jsem vymyslela, že na Instagramu tak vlastně tam můžete udělat takovou tu kolonku, že tam dáte nějaký jméno a já jsem se rozhodla, že to nazvu aport a prostě budu dát každý den asi ne, ale vždycky ten pokrok do toho příběhu, tak to pak budu dávat do té kolonky a pak si to budete moct postupně prohlídnout, ale tady na YouTube to nejde. Takže to uděláme tak, že prostě až to budeme umět, tak vám to všechno dám do jednoho videa a budete to mít na YouTube v tom jednom videu. Prostě, že to nebude po částech. Nemůžu tam dávat průběžně, protože to prostě jakoby nejde rozřadit, ale dám to tam pak do jednoho videa, takže to video může být za 3 měsíce nebo za půl roku, jo. Míka není moc rychle učinlivý pes, takže to je spíš Akíšek, ale s Akíškem to zatím nemám v plánu. To úplně jako, ne, že bych ho neměla ráda, ale není to moje priorita. Miunka je prostě moje dítě a je to můj pes a já si ho vychovávám jak chci. Za to Akíšek je spíš rodičů. Takže jako samozřejmě hraju si s ním, učím ho nějaký triky, ale Mia je pro mě větší priorita. Jestli to dobře chápete. Ale Akíšek mám takový samozřejmě ráda, všechny zvířata, ale Mia je prostě moje zvíře, můj pes. Kdybyste chtěli nějaký tip, jak uklidnit psa takhle po ránu, když chci jídlo a divočí, tak já takhle jsem hodím granule, ona se jak vyčuchá, sežere a je klid. No a my jdeme trénovat aport. Hodná holka. Pana. Můžeš.
Tak, já mám mamky mobil, takže vám to ještě v rychlosti ukážu na mamky mobile. Chtěla jsem natočit na svůj, ale ten záběr tam nakonec asi nedám. Tady to musím došít, to jsou 3 hračky, které mají přijít pod stromeček. Tohle jsem ozdobila takovýmhle řetězem, ten nepoužíváme na stromeček, to nám dala babička, jak jsem to dala sem. A myslím, že to vypadá moc pěkně. Tak jsem si dala slovíčka, světýlka. Jakoby oni jsou do kruhu, jo, nemá to prostě žádný konec, proto je to tak divně, ale docela to sedlo, není tak hrozný. A kolem miušky obrázku, fotky. Tamhle mám nějakou kravinku, takovou, a je přidělaná gumičkou a celkem to drží, ale nevím, jestli to vydrží i přes noc, no to je jedno. A pak tu mám kočičku, to je taky taková vánoční ozdobička, čičíno. No, takže takhle ten pokoj vypadá. Je to prostě moje část, takový můj koutek tohle. Tady do té boudičky, tam mám ještě nějakou látku. Tady ten vlastně celý barel, tak já mám jako noční stoleček, ale je plný mých látek. A tady taky jsou ještě nějaká starší látka, protože kočky tam stejně nelezou. Koukám, že tady mám ještě nějaký kabílek. No, takže takhle vypadá momentálně můj vánoční pokoj. Máme tu další den tohoto vlogu a dneska už je 24.12.2023, což znamená, že jsou Vánoce a konkrétně Štědrý den. No a já fakt strašně moc doufám, že tohle točím víc než včera a hlavně, že zaznamenám všechno, co si představuju a nezapomenu na to, že vlastně vloguju, což bych fakt jako nerada. Protože se na to těším. Včera jsem vám nic nenatáčela, protože vlastně nebylo nic zajímavého. A potom už akorát jsme hráli potom hry večer, jako celá rodina a potom ještě tam hrál Anděl Páně. A pak jsme šli spát. No a dneska mě Emma zbudila s tím, že byla strašně nahypená prostě, že jsou Vánoce, že je Štědrý den, začala po mně skákat a já myslela, že ji zabiju. A od té doby jsem s ní vzhůru, takže doufám, že to máme stejně, kdo má mladší sestru, případně bratra. Je to fakt strašný. No a dneska, když teďka, musím ještě jít nahoru namočit granule, nasypat je do misek, zalejt je a to vám klidně natočím. Pak musím, nebo nemusím, ale chci si dát trénink s Mimkou. Fakt na sobě teďka já na sobě strašně makám teďka s ní a dělá pokroky. Takže z toho mám fakt jako velkou radost. Přestala tahat na vodítku a není to už tak hrozný, takže mi dělá radost, no a proto bude mít docela hodně dárečků na Vánoce a to mi připomíná, že musím držet ještě 2 hračky. Upřímně řečeno, vůbec mi do toho nechce, jedno ještě musím zabalit, jak mám všechno hotový, akorát pro ty psy. Akorát vyrážíme na štědrovečerní procházku, akorát si odešla Míka. Já tady mám Miušku a čekáme na ostatní.